Já jsem se chtěl zeptat vlastně už rovnou, jestli máte nějaké dotazy teda, které mám na další slajdu. Ano, jsou tu nějaké dotazy, které nám přišly, protože vidím, že tady na vysílání jsou lidi, kteří používají IncoMaker a vidí, jak ty data se stahují, tak tady byl dotaz, kde jste ty data ukradli a jak je to s GDPR. Jo? Já jenom řeknu, jak IncoMaker funguje, jak funguje ta personalizace v IncoMakeru, takže každý klient, který je v té kartě klienta, tak my na pozadí, na základě, ale opravdu se souhlasem GDPR, pokud odklikne si na tom datu všechny ty cookiesky a všechno, co tam okolo toho patří, tak vlastně IncoMaker sbírá, na kterou stránku klikl, kolik měl objednávek, jaké používá produkty. Takže spolupráce IncoMakeru s váma povede k tomu, že můžeme dělat stovky personalizovaných videí skrz ty šablony, že třeba já jako marketér jako úplně žasnu, já si můžu třeba vytáhnout lidi, kteří na e-shopu třeba za poslední půl rok neměli objednávku na nějaké téma, jo, a v těch šablonovitých videí, které se připravují, tak v podstatě to můžu poslat těm lidem, ono se to samo načte v tom mailu, spustí se samostatně ta forma pro toho člověka, personalizovaná, ale hlavně my můžeme takhle zvýšit open rate a click rate na těch e-shopech. Tak jak ty data vlastně sbíráte a jak vidíte tu spolupráci s IncoMakerem, co všechno zatím, jak to posune tu vaši technologii? Tady už padlo vlastně, že my bez dat jsme vlastně jak ryba bez vody. My ty data nezbíráme, my je nekrademe, jak nám se ani nedostanou. My se prostě jediný, co tak my je vizualizujeme a audio vizualizujeme, to je divný slovo, ale audio personalizujeme, to znamená my, jestli to představte si jako něco, kdybyste si na svůj web dali tabulku, kde zobrazíte jméno člověka, které o něm víte, zobrazíte ten produkt. My jenom prostě dáváme tu nový trend, novou formu a to je formě videa. A protože to běží takhle rychle, tak jsme schopni toto videa to dostat. Ono tvořit video si představte, že má 25 frameů za vteřinu, to je 25 obrázků v jedné vteřině, takový standardní formát. A tohle jako zvládat takhle rychle dělat, to je právě to, že to teďka moc nešlo. A ta síla toho je, že vlastně my těch 25 frameů za vteřinu zvládáme na mobilních zařízeních, na desktopech a v těch framech, 25 frame, tak každý frame toho videa obsahuje právě ty personalizované nebo dynamizované data. A to je ta síla, že to je fakt jako frame accurate, frame přesný, to už dochází do technických věcí a snažím se jenom říct, že my vlastně ty data fakt neukládáme, my jenom vkládáme do těch frameů u vás v zařízení a právě IncoMaker tyhle ty data má, přesně tady padlo, sbírá je samozřejmě se souhlasem, ale nám už je nepošle, my jsme třetí strana, kterým se ty data vůbec nedostane, IncoMaker je má u sebe a pouze je nastaví jako parametr tomu přehrávači, předá je tomu přehrávači a ten je vizualizuje. Je to prostě jenom vizualizační nástroj, ano. Určitě ne nějaký ukládací, určitě ne nějaká serverová farma, která by mě v databázích držela miliony zákazníků. Nám byli k ničemu, my nemáme ani moc komu prodat a my jsme jako fakt nepotřebujeme. My je chceme pouze vizualizovat. Takže ta pointa je, že to video se fakt skládá u vás a tím pádem nemusí vůbec nic odcházet k nám, jakoby k dodavateli téhle technologie, což strašně, znovu říkám, ulehčuje tu spolupráci a jednoduše prostě vy můžete využít ty data efektivně a vlastně přesně targetovat, jak řekl Stanislav, lidi, co si dlouho nenakoupili, lidi, co kupují hodně nějaký produkt, blíží se nějaká sezóna, budou kupovat zase tu stejnou věc, co loni. A tady tyhle věci vy můžete fakt skutečně využít v tom videu a velmi jednoduše je zobrazit. My jediný, co děláme, je zobrazujeme ty data. Možná ještě by tu měl Stanislav řekl stovky, já bych se nebál říct miliony, jo, těch videí, protože tím, že se to využívá největší cloud na světě, což je zařízení každého z vás, jako hezký pojem, tomu říkám, tak my nemáme limit v tomhle množství. Tohle množství může být obrovský a neznamená to, že když najednou budeme dělat 1000 videí v jednu chvíli, tak najednou další 1000 bude muset čekat. Nebude čekat, bude to mít ve stejné rychlosti, tak jako těch 1000 lidí předtím. A to jsme otestovali na tom Bondovi, kde fakt skutečně 2500 lidí koukalo na to video v jednu chvíli a to bylo dlouhý video, složitý video. A my jsme zvládli jsme vlastně velký objem dat a věděli jsme, že to vlastně už teďka nepraskne. Že jsme se přesně potřebovali otestovat. Takže proto ani na něčem zábavným a na nějaké komerční ukázce, aby to bylo safe. A víc, jo, takže dotazy tady jsou zodpovězeny mě, ale zajímá jako markeťáka. Vy jste dokázali neuvěřitelnou věc za mě. Jako jo. Pro mě je to jako markeťáka sen a markeťáka, který spolupracuje s e-shopy, protože vy jste dali aktivní tlačítko do videa na produkt. To je prostě bomba. A udělali jste to, co ten aha moment, že když nám na web červené tlačítko neklikej, tak 98% lidí na to klikne. A my díky tomu, já to vidím dál, že? Protože my, když víme, v tom IncoMakeru víme o tom zákazníkovi, že on klikne z video na nějakou stránku,
tak my s tím už můžeme retenčně pracovat dalšími kanály, SMS marketingem, reklamu na sociálních sítích, další e-mailem, můžeme ho postrčit prostě dál. A nebo firma, když má nějakou agenturu nebo si zpracuje, tak vytvoří remarketing na tu stránku a může fungovat. Ještě bych se poslední dotaz, protože předpokládám, že to je asi největší bolístka e-shopu, jak díky tomu v tom souhrnu košíku dokážete navyšovat objednávku. Jo, ty jsi to ukazoval na té čokoládě, ale existují nějaké scénáře, jo? Inkomaker umí nabídnout třeba produkty, které jsou podobné, tak jako e-shop, ale umí nabídnout produkty, které jsou třeba v novinkách, jo? Že ty díky spolupráci s Inkomakeru, pokud to všechno klapne a podaří se nám to, tak my jako Inkomaker používáme widgety a vy si ty widgety můžete dát na jakoukoliv podstránku i na stránku s blogem. To znamená, prostě jestli máte e-shop o 500 000 stránkách, tak na každou podstránku můžete mít samostatný widget s nějakým tím videem a můžete prostě dosahovat personalizovat nabídky. To znamená, bude to e-shop, který bude v kategorii, jdeme tomu, kosmetika a bude to kosmetika zaměřená na třeba na ty víčka nebo na něco, tak Inkomaker ví, že podobný produkt, který by se k tomu hodil, na základě umělé inteligence, který Inkomaker má, nabídne další tři produkty, které by se mohly chodit jako k tomu upsellu. Jo, to znamená, že jak tam vidíte ještě jakoby rozšíření, navyšování těch celkových objednávek, protože co si řekneme, získat prvního zákazníka je nejtěžší. Velká část e-shopu bere, že má marketing tak nastavený natvrdo, že první objednávka na e-shopu je téměř ztrátová a teprve v tom retenčním marketingu opakovaném ho získávají. Jak si myslíte, že se posune zisk e-shopu, který tohle nastaví a řekne si, OK, můj prvozákazník je moje kladna nebo záporná nula a teď u toho konce z toho udělám ziskového zákazníka. Já si jako myslím, že jak tady spadlo to slovo doporučování produktů nebo tady ty vlastně skupiny těch produktů, tak aktuálně Inkomaker to zobrazuje ve formě, že jo, produkt, název produktu, obrázek, takže vlastně to něco, co už jsou lidi zvyklí a podle mě to i trošku jako přehlíží. Za mě už je to něco, na co jsou lidi prostě, tak už to je častá věc, nebo jako co se týče doporučení produktů, se to objevuje na hodina e-shopy, tak už to nějakým způsobem přejedou a nevidí. Ale když najednou se mi skočí video, kde na mě prostě někdo bude mávat, ukazovat a tím se mi dává najevo, tyjo, tady mám pro tebe nějaký speciální produkty, tak mi to víc a ujme. Je to prostě ten, vlastně ten aha moment a nějakým způsobem i ta pozornost toho diváka tam padne a tím pádem, jestli to bude ještě personalizovaný, to znamená, budu na něho takhle jako nějakým způsobem fakt mluvit, tak ta šance, že si ten produkt do košíku přidá, bude větší než to, že jenom mu jakoby hodím takhle jako surově obrázky a produkty, jenom jako tady by se mohlo se ti to líbit. Protože já co osobně už tady ty věci přehlížím, ale video jako takový si pustím. A je to určitě, ano, určitě se s ním dá pracovat úplně skvěle strategicky, že na každé stránce, jak jste zmínil Stanislave, můžete mít připravený ten video obsah, který přesně nabízí něco, co je na té stránce relevantní, ale na jiné stránce už zase jakoby pracuji s tím obsahem jinak a tím, že se to děje automaticky a v reálném čase, tak vám se aj vlastně vyplatí za ten jeden natáčecí den udělat těch variant scénářů víc a pracovat s ním skrze rok, takže se nahrát to vánoční přání, nahrát se třeba přání k narozeninám, nahrát se přání doporučení produktu tohodle nebo cross-sell, upsell, vlastně všechno tohle můžete využívat a můžete daleko víc získávat ty lidi a získávat ty objednávky na tom webu, protože vám to nabízí daleko širší možnosti. A možná jeden příklad ze života, právě když jsme dělali tu kampaň pro ten Taste, tak byly opravdu jako skutečné nákupy po tom videu, kterých bylo docela dost. A co je zajímavé, tak oni nám řekli, že se jim ještě jako nějak nestalo, že by prodávali na jaro konferenci na podzim, kde ještě nikdo neví, kdo půjde, jako nejsou tam ti řečníci, není tam line-up. A že se jim stalo, že by to lidi kupovali, že nejvíc byl překvapení, že lidi prostě po tomhle tím najednou kupují konference, o kterých vlastně neví nic, jenom ví, že se jmenují prostě Data Restart a tak dále, kreativní restart a podobně, a neví, co tam bude, ale stejně to video tak zaujalo, řekli to, tak já tam chci jít, protože to, už ta pozvánka je tak cool, že vlastně chci na tu konferenci podívat, protože bude taky asi cool. A zároveň měli velký PR efekt kvůli tomu, byli vnímaní jako inovátoři a rovnou tady z toho přívolu do toho Tastu my víme, že vlastně díky té mailové komunikaci jim se zaplatil vlastně kompletně celý webout, byli v zisku a vlastně jako by byli schopni nakoupit lístky na tu konferenci skrze těch 6900 lidí, na který to šlo. Vlastně to asi hodně důležitý, jo. My tady celou řešíme, že to jako zlepšuje proklikovost, měříme to čísla, ale tady to PR strašně jako nemůže zapadnout. Opravdu my jsme měli přímo nám ukazovali, jak jim lidi píšou, nebo nám říkali, jak jim lidi píšou jako přímo, ty, jak se to udělali, jak je to možný, jak to vzniklo. A to
ten wow efekt tady zase byl pozitivní a vlastně se o tom víc mluvilo, než kdyby to byla toxická kampaň. Takže vám to vlastně udělá nějakým způsobem, to se o tom o vás lidi víc dozví a budou se o tom bavit, než v klasické kampaň. Ano, ale překvapilo to v tom množství těch objednávek, jako jo, když to tak řeknu. Takže to, co jsme chtěli, vlastně se podařilo dokázat, že ty lidi nakupují daleko víc, pokud to vidí touhle zajímavou formou. Tak, já bych na závěr řekl ještě dvě takové věci, kde vidím, že bychom mohli dělat co nejrychleji nějaké propojení. My máme e-mailovou nebo multikanálovou kampaň, inteligentní kampaň, která způsobuje to, že každému zákazníkovi, který pošle e-shop e-mail, se složí úplně jiné typy těch produktů podle preferencí. To znamená, každý ho má jiný. Jo? Takže si dokážu představit, že právě u těch lidí, kteří neudělají dlouhodobě objednávku, se mu vyberou ty podobné produkty, které by se mu mohly hodit, anebo, a to by bylo jako majstrštyk, kdyby se to podařilo, představte si e-shop na zvířata, jo, a e-shop dokáže sbírat jména těch zvířat, že by nebe tomu někdo měl psí žrádlo, které potřebuje co dva měsíce, a jemu by přišel v šestém týdnu, by přišel e-mail, hele, Stando, tvoje Adelka, já mám psa Adelku, nechybí náhodou už granulky? Co kdyby si to teď objednal a rovnou klik do košíku souhrn objednávky a objednat. Jo? Takže to je neskutečný příměr, kam se to může posunout a já se na tu spolupráci hodně těším. A teď přišly dotazy, prosím tě, jak jste na takovou možnost přišli, kde už jste se inspirovali v zahraničí, že to takhle funguje, že nějaký prohlížeč někde se nainstaluje a funguje, nebo to je čistě vaše nějaká představa, vize a jdete dál? My jsme vlastně přišli s myšlenkou, nebo Michal za mnou přišel s myšlenkou jako za ajťákem, hej Karle, já prostě chci dostat diváka do videa. On jako tvůrce virálních videí už prostě dostal do videa Zemana, dostal do videa Bohuše prostě z Dědictví a další prostě herce, ale vlastně nikdy už mu ty osoby začaly docházet, tak si říkal, teďka tam dostanu toho diváka. A mě oslovil jako ajťáka, řekl, je to možný, a já jsem říkal, to je asi moc ne, nikdo to moc nedělá, bude to trvat dlouho, a Michal říkal, já to chci hned. To je asi to hlavní. Takže jsme na tom začali makat a vlastně takhle jsme vlastně udělali nějaký jako, chtěli udělat funny video. Vím, že jsme to funny video, které bylo jiné, než tady ten bod ukázali známým a právě marketingovým lidem, kteří se v tom pohybují v marketingových oblastech a v e-commerce světě, tak nám řekli, to je strašná škoda, to nedělejte vtipný video, prostě udělejte z toho produkt. Takže my jsme další vlastně rok to vzali a začali jsme z toho dělat opravdu funkční produkt, který je schopný právě tyhle věci dělat. Takže technologie vlastně vznikla na bázi srandovního videa a z toho vzniklo vlastně reálný e-commerce nástroj, který jsme zjistili, že může přinášet fakt skvělé čísla. A hlavně jsme se snažili teda zaměřit na ty současné výzvy, právě jako je zaangažovanost těch diváků nebo zákazníků, budování důvěry, vlastně personalizace nějaké nabídky, vlastně akvizice a podobně, aby ten nástroj vlastně splňoval požadavky, které mají ty e-shopy a mohli v něčem pomoct. Přesně tak. Jestli takhle zodpověděli jsme dotaz. Pak je tady ještě takový dotaz, jak náročné je vytvářet takovéto video. To sice budeme o tom dál mluvit, ale můžou tohle využít třeba nejenom jakoby velké e-shopy. Budeme dál ukazovat příklady, já se na to strašně těším, ale ty videa může využít třeba i malý e-shop, který třeba nějaký startup. Jo? Jak dalece tato možnost už je dneska díky tomu prohlížeči pro normálního člověka, který vlastní nějaký e-shop na něco? Mm-hmm. Jo, já myslím, že právě teď už ano. Dřív to tak nebylo, protože ten proces té tvorby videí byl zdlouhavý. Pokud jste udělali jedno video, tak samozřejmě v pohodě, ale pokud jich chcete udělat 100 000 pro 100 000 zákazníků, tak vlastně jste vyžadoval hrozně velké množství času a velké množství úsilí, abyste tohle vůbec byli schopni dokázat. Takže v tom videomarketingu to bylo opravdu jenom VIP služba, kterou si pokud chtěl člověk personalizovat, tak mohl dovolit jenom málo kdo. Ale právě kvůli technologiím, které se ve všech oborech posouvají dopředu, taky ten videomarketing otvírá teďka tyhle možnosti, jak i malý e-shop nebo startup si může sáhnout na takovouhle možnost a oslovovat diváka originálním způsobem nebo aspoň minimálně tou personalizací zaujmout. Jo, mě by zajímalo, by to o tom budeme mluvit dál, ale z pohledu, jako když se takhle si představíte, že už máte za sebou nějaké zkušenosti, o kterých budeme mluvit, co se týče nasazení na některé e-shopy, velké a malé, co si myslíte o tom, jak video může pomoct v retenčním marketingu třeba získávat více objednávek. Vy tam ukážete nějaké studie, ale jak dalece ten aha moment, když napojíte video na e-shop, tomu pomůže, protože lidi jsou zvyklí na akvizice, PPCčka, prostě mailing, jo, Facebookovou reklamu, ale málo která firma myslí na
remarketing, nebo takhle agentury myslí na remarketing, ale retenční marketing, jak sami víte, je prostě obudování důvěry zákazníka a tak dále. Jak to vnímáte po té roční práci, kam jste se posunuli a jak uvidíte vizi v tom retenčním marketingu a využití video, jestli to jste schopni nějak takhle pojmenovat? Mm-hmm. Jo, já myslím, že určitě jo. Ono to sice, jak řekl Karel, nejdřív to byl fakt jenom zábavní nástroj, ale potom, když jsme začali zjišťovat ty use casey, na co se to dá používat, tak u těch prvních kampaní už bylo zřejmé, že to opravdu smysl má, že to zvedá rapidně ty čísla, ať už třeba proklikovosti nebo právě dokoukatelnosti. A vlastně ten člověk byl najednou daleko přístupnější to video vůbec dokoukat a vlastně skrz to video třeba i případně nakoupit. Takže k tomu se dostaneme, myslím, že bude lepší to. Myslím, že tam tak bude, my jsme malinou realizaci na retenční máme a bude v těch dalších ukázkách, že se k ním dostaneme a povíme si o to asi víc přímo na reálném příkladu, kde právě se docházelo k nákupům nějakých, řekněme, produktů. Já jsem nechtěl čísla, já jsem chtěl, jaký z toho máte pocit, kam se vás to posunulo, nebo jestli vás to překvapilo, že tento nástroj, vy se samozřejmě, že marketiáci samozřejmě jasají, jo, ale vy v tom roce, jestli jste vnímali, že jste přišli na něco, co může způsobit, jak se říká dneska revoluce IT, tak jestli tahle ta technologie může, teda umělá inteligence, jak jestli tahle ta technologie může posunout to třeba i tak daleko, jako třeba nástup té umělé inteligence, ty personalizované videa. Já myslím, že my, co chodíme na konference a prezentujeme tu technologii, tak většinou dostáváme údiv a první věta je, tohle už dneska jde. Takže myslím si, že právě jako nám ty reakci vždycky baví, že si jako vlastně dokazujeme něco, co si lidi myslí, že do teďka nešlo. Jo, lidi ví, že prostě jde vytvořit video, ale neví, že to udělá takhle strašně rychle pro něj. Takže ten šok, který ti lidi mají, a to je do teďka, to není, že bychom to, jako když se prezentujeme už rok, tak furt je, takže my vlastně zjistíme, že ti lidi neuvědomují si ty možnosti, jaké jsou, a my právě chceme tímhle to otevřít ten prostor a pokračujeme dál, protože kdyby už nám každý řekl, to už jsem někde viděl, to se nám stává fakt málo. Když se nám stává, to jsem ještě neviděl. Nebo takhle rychle jsem to ještě neviděl. Takže myslím si, že pro ten marketing to smysl má právě v tomhle, že to působí ten údiv. Mm-hmm. A osobně si myslím, že to je milník, protože se najednou fakt zpřístupní cesty, které doteď nebyly možné vůbec. Jo? Skrze video komunikovat s zákazníkem v ten moment, co třeba na tom e-shopu něco dělá, tak už na to reagovat tím obsahem. Jo? V takovéhle rychlé podobě. A jelikož to video opravdu umí upoutat pozornost, tak ještě tady s touhle možností je to daleko. To je možná dobrá poznámka, jak říkal Michal, na webu. Protože když se tady bavíme o nějakých jako kampaních, tak většinou se to míří ve formě, jak se vypadá sociální sítě, e-maily, ale už málokrát schytne to video člověka nebo ta kampaň člověka ještě na tom webu, kde on se nachází. A tady ta výhoda těchto technologií, které fungují v reálném čase, opravdu je, že já nemusím na to video čekat i kdyby 5 minut, ale čekám na něj fakt ty vteřiny. A ten člověk na tom webu stráví prostě nějakým způsobem desítky vteřin, pokud tam prochází i minuty. A my jsme schopni v tamto krátké době už sypat videa, které na něj útočí, samozřejmě pozitivní v tom smyslu, a nějakým způsobem ho zaujmou. Takže ten metoda šoku, metoda prostě nějakým způsobem odlišení, třeba zájmu, si myslím, že má smysl a může fungovat. To natáčení, vy jste tam říkali, protože to jsou dotazy, že to bude asi hodně drahé, to natáčení. Jaká je průměrná cena, když si to natočí třeba nějaký malý e-shop? A jaká je cena, pokud by si to natočili prostě profesionálně, to sám vámi, a potom profesionálně to může být do milionu, že jo? Ale kdybych chtěl nějaký takový e-shop, který má obrat 1 000 000 Kč měsíčně se ziskem nějakých 30-40% hrubého zisku, což je super, kdybych chtěl natočit video s vámi, zaplatí se mu toho z měsíčního zisku aspoň? Jasně. Já můžu říct vlastně k těm ukázkám, je to hrozně složitá otázka v tom, že to video může být jakkoliv složitý nebo jednoduchý, protože buď to bude jeden člověk přímo vlastně zaměstnanec nebo vy jako majitel e-shopu, který si stoupne před stěnu a bude mluvit na své zákazníky, tak to bude vlastně ta primitivní část a vlastně bude to v rámci nižších desítek tisíc. A nebo to právě bude tady třeba ten zoot, kde jsme museli vyzdobit vánočně celý pokoj, nasvítit ho, mít tam vlastně připravený ty varianty scénáře, kolik let už nakupujete a tak dále, takže tam se to pohybovalo kolem třeba 60-70 tisíc. Jo? To natáčení, takže ta produkce. Ale skutečně to může být něco jednoduchého, co zvládnete sami, jenom se s náma třeba poradíte na tom scénáři, aby to skutečně oslovilo ty zákazníky. A můžete to zvládnout buď nižší desítky tisíc, nebo samozřejmě ty vyšší, pokud je to něco složitějšího, tematického, nebo záleží, jestli budete mít nějakého herce, který vám taky přitáhne tu pozornost, nebo to bude někdo známější, který ještě vytvoří ten efekt třeba té virality, že vám bude moct toto video i sdílet, právě kvůli tomu, že tam bude třeba Kozub, tak to vlastně ještě posílí tu angažovanost.
Ale tak ty zhruba ceny musím takhle asi odtajnit. Může to být samozřejmě i výš, tam záleží, musí být prostě jasně daná ta složitost toho videa. Jo? Jestli se to video bude odhrávat na 10 lokacích a bude to pro cestovní kancelář a uvidíme tam diváka v různých koutech světa, anebo naopak to bude v jedné místnosti a budeme mluvit třeba za pultem toho obchodu. Takže já doufám, že to odpověděl. Jo, to si odpověděl. Pak je tady, jak u toho Zoty, ten majitel, jak jste dokázali do té pusy dát ty jména, jako to je nějaká umělá inteligence, anebo jak to funguje? Mm-hmm. To se nám lidi teďka hodně často ptají, jak je boom umělé inteligence, či jsme to teda taky přes ní dělali, ale my jsme si jako spočítali, že pokud to ten Milan namluví nejčastější česká jména, tady jsme vytipovali nějakých 150 až 200 českých jmen, včetně jako ženských i mužských, namluví, tak to furt vyjde jakoby levněji, než to právě generovat před umělou inteligenci. Takže při natáčení se prostě asi řekněme půl hodiny až 45 minut zabralo to, že Milan Polák, ano, řekl zdravím Karle, zdravím Michale, zdravím Andrejko, řekl takhle všechny ty nejčastější jména, ale vlastně my víme, že to pokryje nějakých 90% té populace tady v Česku a těm, kteří to nepokryje, tak se posílala obecná varianta, to bylo tam zdravím vás, zdravím jméno, zdravím vás. Takže to škoda, znamená ta audio personalizace vlastně jenom jedna část tohoto videa. Ta video personalizace funguje taky a ta video personalizace už funguje pro, ta vizuální personalizace funguje už pro jakékoliv jméno. Jo? Takže ten limit je pouze v té audio personalizaci na ty jména. Přesně tak. Jako je to hudba budoucnosti, kdy budeme chtít využívat umělou inteligenci, která skutečně namluví ten hlas, ale pokud je ten člověk v obraze, a má tam skutečně mluvit na ty lidi a má to být z jeho pusy, tak je to daleko jednodušší to opravdu nahrát. Je to ta půl hodina a máme vlastně seznam nejčastějších českých jmen, zhruba 200 jmen, který pokryjou fakt 90-95% těch lidí. Takže ten, kdo tam není, dostane tu obecnou variantu, ale zároveň tu personalizaci uvidí v těch produktech nebo v tom jménu toho náhledový obrázku a podobně. A ta síla potom je asi větší, je to víc autenticita toho člověka, co mluví, že to je fakt on a není to inteligence. O to vlastně jde, aby to bylo víc. Myslím, že bude se to PR, a bude se ten vztah, tak je to vlastně přijatelnější, než kdyby to mluvil za něj robot.